třídy. Konkrétně se jedná o první P, kdybyste to úplně náhodou nevěděli, ale já myslím, že rodičové by to měli vědět, tak jsou to papoušci, barevní papoušci, no krásně jste barevní jako papoušci, děláte čest svému jménu. Je tady i s nimi paní třídní učitelka Gabriela Handrychová, ta si přinesla i hudební nástroj, já vám tady udělám místečko, no a my se můžeme těšit na 6 písniček a já vám prozradím, které to budou, tak vy zatím můžete zamávat svým divákům. Uslyšíme 2 mrazíky, uslyšíme lachtany, uslyšíme rampouk, z jedné strany Chvojka, Štědrej večer nemůže chybět a na závěr nás čeká speciální koleda, která se jmenuje Aleluja. Tak máme vás tady všechny, no a v tuto chvíli nás čekají papoušci základní škola Jižní a my už se moc těšíme na vaše vystoupení. Mrazíci, uličníci, pod střechou si hráli, houpali se na rampouku, čemu se jen smáli. Tralalí, tralala, čemu se jen smáli. Na okýnko nakreslili les a taky bránu, malovali, zapomněli, že les nemá bránu. Tralalí, tralala, že les nemá bránu. A hvězda utkala jim ze světýlka máši, a mrazíci, uličníci cestu zase našli. Tralalí, tralala, cestu zase našli. Jednohledání rodina rozhodla se, že se jde do kina. Jeli vlakem, lodí, metrem a pak tramvají a také univerzitní lákaní. Lákaní úspory dali dohromady, koupili si lístek do první řady. Táta ten řekl někdo svý víru a pro každého koupil typy karašínů. Těšili se, jak bude veselo, potom zase pokacale se setmělo. Co to ale vidí jejich lákaný zraky, sníh a mráz a sněhové mraky. Pro veliký útěk na programu, nezdávají to života lachtanů. Lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je. Tady
Haleluja, Ježíš se narodil se tam maštali. Haleluja, haleluja. Hvězdička jen tak na seně. Haleluja, haleluja. Volek a oslíček dýchali na něj. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Všichni, kdo mohli, tam zdárky spěchali. Haleluja, haleluja. Zlatové šťastkou vítali. Haleluja, haleluja. Proto každý rok ve vánoční čas. Haleluja, haleluja. Haleluja, Ježíše v srdci máme zas. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Papoušci základní škola Jižní a paní učitelka Gabriela Handrichová, tak děkujeme za nádherné vystoupení. Vy jste v první třídě, tak mě řekněte, už umíte číst a psát všechna písmenka? No, nějaká ano. A jaký třeba ty jsi oblíbil písmenko? Nevíš, a jak se jmenuješ, ale víš, to nám povíš, viď? Pojď mi to říct. Vladislav. No vidíš to, Láďko, a už jsi napsal Ježíškovi? Ne. Je, tak to máš ale co dělat. Kdo už jste napsal Ježíškovi z vás? A co jste si napsali? Já jsem si třeba přál auto na ovládání. A nějakou konkrétní značku, nebo je to jedno jaký? Je to jedno jaký. Jo, tak to je dobrý. Já myslím, že holky by řešily barvu, že jo, určitě. Ale co si napsali holčičky? Tak co jste napsali Ježíškovi? Já jsem nenapsala. Ještě ne? A přeješ si něco, nějaký dárek pod stromeček, jaký? Malýho koníka. Počkej, jako živýho koníka, vy bydlíte někde, máte nějaký statek? Ne, hračku. Jo, tak to se mi teda ulevilo. Já jsem myslela, že budete mít v paneláku třeba koníka, když možná nebydlíte, bydlíte v domečku nebo v paneláku. Domečku. Ale tak možná časem se tam nějaký vejde, nějaký koník třeba na balkon, co říkáš, nebo na zahradu. No a kdo už umí se podepsat z vás? Ty jo, vy to umíte, je to paní učitelko pravda? Podepsat se umíte úplně všichni, tak já vám moc všem zatleskám, přeju vám taky krásný Vánoce. Bylo to nádherný vystoupení, ta koleda Aleluja. Tu jsme, myslím, mnozí neznali, tak ta se nám určitě všem líbila, ale nejenom ta, všechny písničky. Děkujeme moc. Tak velikánský potaz a opatrně ze schůdku, jo? Dávejte pozor, abyste neměli někdo zlomenou ruku nebo nohu na Vánoce, to by byla škoda. Už jsi měl zlomenou, co jsi měl zlomenýho? Nohu. Ježiš, a určitě to nebylo dobrý, viď? Nebylo to. A ty jsi měl co zlomenýho? Ruku. Tak pozor, opatrně tady.